Ahoj, tady Kuba, zdravím vás dneska ne z Lihovárku, ale z Prokopského údolí, kde jsem chtěl najít majestátní vořešák, jakožto reprezentanta stromu, který nám dal tuhletu lahev. Majestátní není, ale vořešák tamhle malinkatý jsem našel. A my budeme pít Garáž 22 ořech. Co to je? No v zásadě je to ořechovka, která se na konci vydestilovala. Na začátku pozbírali ořechy mléčné zralosti, typicky na svatého Jana se sbírají, a macerovali je ve velemném lihu a s kořením. Takhle by vznikla ořechovka. Kluci se po dvou letech rozhodli, že ořechovku dělat nebudou, že to vydestilují a vznikl tenhle ten čirý destilát. Čirý destilát, který ve vůni má především koření. A tam tolik toho ořechu necítíte, ale koření cítíte hodně. Za mě nejvýrazněji tam bude vystupovat nějaký možná badián, tam nějaká anýzová nota. A každopádně voní to příjemně, uvidíme co chuť. Chuť už je hodně ořech, plašáček, ne salát, ale ořech. A je to jemný, plný, po tom ořechu vystupuje koření, logicky. A podle mě to bude jako super základ do míchaček, už i kvůli tomu, že je to čirý, že tam vlastně vám to nebude narušovat ta barva té ořechovky, i když i z ořechovky se dá hezky míchat. Ale samotně je to taky dobrý pití. A v tomhle tom se to ničím jako nezadá s tou typickou ořechovkou, protože tohle to je jako super digestive. Tohle to po jídle je velká paráda. To vyzkoušejte. A nebo to vyzkoušejte v mixologii, tam se kreativitě nezakladou. A když tak dejte vědět, co jste z toho namíchali. Na zdraví.